Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl po delší odmlce odstartujeme módní přehlídkou a provedeme vás tak tím, co se dělo v minulém týdnu. Já ještě jednou chci poděkovat všem, co se podíleli na této fashion show ve velkém sále minorického kláštera v Opavě. Byla to nádhera a já vám musím jen doporučit tyto prostory, protože kooperace s nimi byla krásná, v klidu a já musím říct, že to vše probíhalo úplně bezvadně. Děkuji také všem divákům, kteří přišli a podpořili nás takto a zažili magický večer, a to doslova. A jak to vlastně u nás probíhalo? My jsme se stříhali takové tři hlavní moduly, ne všechno se nám samozřejmě sem do pořadu vejde, ale vy už se pohodlně usaďte a pojďme na první blok naší fashion show Fall Winter, to znamená podzim zima 2023 La Gabriela ve stylu magie. Magii barev, magii trendů, magii všeho možného i nemožného. A jistě jste si všimli, že nemáme úplně klasické modelky. Ano, to je naše filozofie od začátku, protože my jsme La Gabriela a chceme oblékat skutečné ženy z masa a kostí. Takže se prošly opravdu různé výšky žen, různé šířky žen, různé věkové kategorie a různé typy postav. A to nás na tom velmi, velmi baví. Aktuálně jste viděli na tomto malém sestřihu přes 40 modelů a začínali jsme jak jinak než s kovovými detaily. Kovy víte, že ovládly svět a ty samozřejmě můžete nyní najít na www.lagabriela.cz. Dále byly překrásné šaty vabene, které, kdyby se vám líbily, tak opravdu pište do e-mailu. My vám určitě samozřejmě nafotíme
fotky a pošleme a určitě vytvoříme objednávky. Každopádně asi chápete, že nejsme tak rychlí, jako to zboží, které se nám prostě naváží na ten podzim zima. Takže postupně to tam samozřejmě všechno dodáme, ale velice se omlouvám, pokud se to prostě prodá dřív na prodejně, protože to není v naší moci. No a přešli jsme tak vším možným, až jsme došli do nádherné pasáže, kde jsme prezentovali bundy. Bundy značky Happy Goose a New Canadian, o kterých si budeme povídat v nějakých následujících pořadech. Každopádně já myslím, že teď aktuálně na webu už najdete některé z těchto bundiček a můžete si je zakoupit, protože venku už nastala zima a je mi jasné, že prostě potřebujete už se zateplovat, protože ty ranní teploty kolem 1 stupně už jsou opravdu o tom se zachumlat do teplíčka. A proto si pustíme hned následující video, kde si ukážeme, proč říkám zachumlat do teplíčka a cože za tajemství jsem pro vás tak dlouho skrývala. Pojďme na další video.
vás se teď ptají, kde je to druhé překvapení. Hned vám řeknu. Dříve jsem už hovořila, že jsem součástí nádherného projektu. Projekt Být přitažlivá, to je nádhera. Sešlo se prostě spousta žen do jednoho projektu, který zaštiťuje Květoslava Kolouchová, a ta je také autorkou překrásného diáře. A jakže ten diář vypadá a co tam vlastně najdete? Představili jsme vám přehlídku, ukázali jsme vám kavátky, určitě pojďte teď aktuálně na www.lagabriela.cz třeba si koupit diář, anebo se právě podívat na něco teplého a přesto rafinovaného. No a já se na vás již budu těšit příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mula s La Gabrielou. Mějte se krásně, nashledanou.